Vstupte s námi do Jámy Lvové. Jestli vy nejste klikařka trochu. Sledujte ty, kteří si chtějí zábavně vydělat peníze. Dal bych Ačko estetika, v tom jsem samozřejmě taky zběhlý. Mají sebevědomí na rozdávání a dokážou zalichotit strážci pokladu. Rád chodím na filmy, román pro ženy třeba. Máte vynikající vkus. Okoukněte troufalce, otestujte své znalosti a pobavte se. Chcete být milionářem? Ve středu večer na Nově.